Ta prababička pocházela z Mlejna a dostala je jako svatební dar. A ty hodiny hrajou každou hodinu. Já jsem krásná dívka z Mlejna, všem hochům se líbím. Jako čím se chlubím, já patřím do roku české hudby. Já jsem na štyrku a říkám, že komu se podařilo na štyrku se narodit a ještě na štyrku umřít, tak ten, že to má tutový úplně, ten má tutově zařízený stabilní místo v české hudbě. A já vím jenom o Smetanovi, potom takhle se to povedlo Mirko Očarlíkovi a paní Marii Budíkové. Určitě ještě někomu, ale to já už nevím, už si nespomínám. Mně by se to muselo povést letos, ale zatím s tím nějak nepočítám. A jestli se mi to nepovede, tak musím počkat zase 10 let do té stovky, abych teda umřel na tu štyrku. Já nemohu vůbec říct, proč skládám. Já bych se tady hlásil k tomu, co říká Stravinský, že to komponování je libido. Je to požitek svého druhu a mě to prostě uspokojuje. No, velice. A pokládám to za cestu někam k nějakému světlu nebo někam nahoru. A víc o tom asi neřeknu. Ty fáze toho libida jsou různé. Jednak je libido, když člověk tu věc začne dělat a teď ji koncipuje a přijde každou chvíli na nějaké místo, akordy harmonické, nějakou polyfonii nebo nějaký rytmický obrat, a naplňuje mě to s nějakou spokojeností, nebo dělá to, je to takové příznivé, příjemné. No, pak jiné libido je, to mi říkal můj učitel Pavel Boskovec, že mu to říkal jeho učitel Josef Suk, říkal, já zažívám nejhezčí chvíle, když čísluju partituru. Že totiž, když je ta partitura hotová, tak ji porcuju na ty kousky taktu a vymýšlím, kde udělat to číslo, aby se to těm muzikantům dobře zkoušelo, kde se dobře zastavuje a pokračuje. To je další takový moment. Taky mě se moc líbí, když se mi povedou pěkně ty houslový a basový klíče a la Stravinský. Ono někdy je elegantní, ten klíč, a někdy se nepovede a je to takový mrzáček. Takže to je taky druh, ale to je trošku nižší samozřejmě, rozkoš. No, potom ohromný zážitek jsem měl, když jsem prvně v životě šel na zkoušku své absolventské skladby první symfonie, bylo to ve filmovém orchestru ve Smečkách. A teď jsem se tam blížil a slyšel jsem z dálky úryvky z té své partitury a kousínky, jak si to ty muzikanti zkoušeli. A tak mě to ohromně dojímalo, že něco, co se narodilo v mý hlavě, tak teďko to z ní vylezlo a někdo to někde hraje a jako je to objektivně to
existuje mimo mě. To se mi moc líbilo, ale od té doby jsem už hodně otupěl a jsem už hodně takový otrlej, takže už mě to tolik teď nedojímá. Vztah k interpretům je různý. Někdy jsou tak dobří, že bych je vůbec s ním do toho nemluvil a respektuju je a věřím, že ať udělají cokoliv, že to bude dobré. Když se mě třeba ujme mého výtvoru takové Samicovo kvarteto nebo teď Fáma kvarteto, ty kluci. Ty mají takový nápady, takovou invenci interpretační, že těm nemusím nic říkat. No, někdy je to horší, no. Někdy si říkám, Herbert, jak jim to říct, a někdy to není nic platný taky. Já s léty stále víc věřím na intuici. Já v mládí jsem říkal takové nepředložené hlouposti, jako že je vášeň rozumu. Tenhle ten termín dokonce zneužil můj bulvární životopisec Ivan Poledňák, který tak nazval knížku o mně. Vášeň rozumu je to blbost. Rozum se nemá přehánět při komponování, já si myslím. Ten rozum je dobrý sluha, ale zlý pán a žádnou vášeň s ním nemám plést dohromady. Takže já věřím víc, že ta intuice člověka dovede někam správnou cestou. Ono, když se na to blíž podívá člověk, tak ona tam, ta intuice, hraje velkou roli už v té volbě na začátku té tónové řady. Ta intuice pracuje, když tu tónovou řadu dávám dohromady. Ale pak už tedy svoboda a nutnost jsou tady skutečně v takovém dialektickém poměru. Pro mě ta dodekafonie pořád jaksi je platná metoda, ale tím, že jsem vymyslel tu svou formu, které říkám invence, tak tím takovou geometrickou manipulací, kterou s tou řadou dělám, tím vlastně jí tu hudbu oddodekafonizují. Zbavují jí té Schönbergovské chromatičnosti, ale z mě tady vzniká v té mé formě taková, já tomu říkám, diatonická atonalita. Že se tady objevují najednou v té polyfonii, která vznikne z té řady, se objevují chvílema kvintakordy, které simulují jakousi tóninu, ale ona to není ta tónina, ono to hned z ní zase uteče jinám. Takže ta dodekafonie tady není už vůbec znát. Zimmermanu jsem se dostal ani nevím pořádně jak a pak nevím už kdo mě přines vzkaz, že oni budou dělat
takové velmi hudební představení Hospoda na Mítince o operetě a že potřebujou takový hudební poradce. A že těmi poradci budeme Pavel Vondruška a já. Možná, že mě to ten Vondruška přišel říct, nevím už. No, takže my jsme jim vymysleli ty hudební čísla do té Hospody na Mítince a oni mysleli, Smoljak prý myslel, že si jako za odměnu dvakrát zahrajeme a pak už vypadnem. A my jsme tam skejsli navždy. Teď nedávno jsem napsal čtvrtou větu těch svých symfonických básní. Já tomu říkám Nová má vlast. A to je kontinuo a to je úplně volné. Tam jsem použil něco úplně jiného. To zase mě pan profesor Janeček inspiroval. On má nějaký, no, v různých skladbách to má, v jedné klavírní drobné skladbičce je čistý dvojhlas, každé ruce jeden hlas. Dohromady to vypadá úplně jako atonalita, ale když si zahrajete pravou ruku, tak je to krásná, jednoduchá tonální melodie, levou ruku taky, ale v úplně jiné tónině a dohromady to působí jako atonalita. Tak to jsem si řekl, tohle by se dalo udělat ve velkým orchestru. Tak jsem to zkusil, ještě se to nehrálo. Jmenuje se to Continuo. Já se radši už svých různých jasnovidek neptám, poněvadž co mě můžou v 90 říct, jakou budoucnost mě můžou věštit, můžou mi říkat, potkáte velmi zajímavou ženu, nebo pojedete někam do Indie, to už všechno nepadá v úvahu, to už nebude. Já už s ničím nepočítám. No, pokud tady budu a pokud budu nucen tedy počkat zase těch 10 let, abych mohl umřít na tu 4 zase, tak budu zase komponovat dál, budu vymýšlet pořád něco nového. Já se radši už svých různých jasnovidek neptám, poněvadž co mě můžou v 90 říct. Já nejsem nakloněn tomu vzkazovat mladým něco, nějaké recepty nebo návody. Já si myslím, že každý si poradí sám. Já když jsem byl mladý, tak mě kde kdo chtěl radit a já jsem nikoho nikdy neposlouchal. A dělal jsem si, co jsem chtěl a co mě napadlo. Já si myslím, že budoucnost hudby vůbec, že by měla být taková nějak, aby ta hudba, tak říkajíc, změnila skupenství. Aby já bych to udělal přemnožením polyfonních hlasů, aby to byl takový šum, takový až se to sleje v mlhovinu a vznikne nějaká nová kvalita, nějaký ten dialektický skok z té kvantity do jiné kvality, že ta hudba by byla taková zářivá jako světlo.